Praha se snaží být rok od roku přátelštější k cyklistům. V roce 2017 Technická správa komunikací investovala 33,2 milionu do projektů zlepšujících podmínky pro cyklisty. Povedla se opravit důležitá část cyklostezky na Orohanský ostrov, což u hotelu Hilton bylo problematické místo, které bylo v havarijním stavu. Proznačovaly se další cyklostezky a hlavně se velmi aktivně znovu podařila rozjet spolupráci s městskými částmi, které na svém území připravovaly řadu cyklistických opatření nebo cykloinvestic. Loňský rok tak sloužil především jako příprava investic pro rok letošní. Rozpočet hlavního města počítá téměř se 100 miliony, které budou investovány do cyklistické infrastruktury. Budeme určitě vydělat propojení a dokončovat propojení Běchovic a Horních Počernic. Budeme v oblasti Radotina a Šárova kola dělat investici. Určitě budeme rozšiřovat v tom nejužším místě v Modřanech cyklostezku tu nejvytíženější, tak aby se tam vešli vedle sebe i najisté cyklisté i pěší. Pro jižní část Prahy propojení Dolních Břežan a Chalupic. Někde dneska se jezdí po poli, tak konečně se nám podařilo sehnat pozemky natolik, aby jsme mohli zainvestovat do úpravy povrchu komunikací. Budeme dokončovat spojení v okolí z Braslavy a Jarova. Mezi další významnější propojení mezi městskými částmi bude patřit i propojení Klánovic a Koloděj Blatovskou alejí. Cyklostezky jsou jednou z priorit i pro okrajové městské části. Důležité je ale i napojení na Středočeský kraj. Ty okrajovější městské části často nejsou mezi sebou propojeny pro pěší ani pro cyklisty, musí se využít vždycky ty vytížené komunikace automobily, a proto jsme rádi, že i tam se daří dělat ta propojení cyklistická. Důležité je, že nám také běží velmi dobře spolupráce se středními Čechami, takže tam, kde jsme často končili na hranici Prahy nebo těsně před Prahou, tak ty cyklostezky by mohly ve středních Čechách pokračovat dál. Kromě nových stezek se cyklisté v letošním roce dočkají i nových cyklopruhů. Lukáš Kubat, Televize Praha.